dnešní epizodě Policie v akci nás čeká případ s drogovou tématikou. S tím můžeme, jak jste mluvil, tak co chtěl teda? Cigaretu. Zde. Tak ty s nám utíká, chlapče. Následovat bude výjezd na nádraží. Nožem se rozháněla a tvrdila, že se na někoho zabila nebo co. Stojte! Já vás podříznu! Vyšetříme hlášení o narušení. Policie! Policie! Mě teď poslali zprávu, že mi vykrádli barák. A nakonec zjistíme, komu se nechce domů. Máme hodinu a půl po zavíračce a dělají tam bordel a nechtějí prostě odejít. Tak já vás požádám, že byste se sebrali ještě jednou toho hodí špešáku a budeš se tady válet stejně po tenhle. Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. V policejním znaku ve tvaru štítu se nachází vedle lva také meč, který slouží jako symbol síly, spravedlnosti, moci, víry a loajality. Meč se používal jako hlavní zbraň tisíce let. Pohled na tento znak připomíná všem policistům, čemu se zavázali služební přísahou, stejně jako podpraporčík Petr Zima a nadpraporčík Pavel Diviš. Delta 105 napřímo. Delta 105. Jděte do parku před invalidovnou. Mám tu oznámení, že v parku na lavičce by se měl scházet nějaký drogový dealer. Je to cizinec, tmavá mikina, zelené kalhoty. Tak se na to mrkněte, děkuju. Jo, já ti rozumím, takže dáme procházku parkem. Má oznamovatel pravdu a skutečně se jedná o dealera, nebo je ve hře jenom bujná fantazie? Delta 105 už to jede zjistit. Takže... No. Co? No, radši pár. Projdem. Kočárky moc. Drží se, radši. Asi jo. Tak. Delta 105, musím tě na místě, ale jdem se teda podívat po parku. Jsi vydržel, si vám čapku. Operační jsme byli vysláni do parku u invalidovny, kde nějaký cizinec měl údajně prodávat drogy. Když jsme přijeli do zmíněného parku, rozhodli jsme se, že celou oblast kontrolujeme. Nejdřív jsme začali běžnou kontrolu, prohlídku a po chvíli jsme si všimli dvou mužů. Když jsme se blížili, tak muž, který odpovídal popisu hledané osoby, začal vlastně z místa odcházet. My jsme se s kolegou na sebe podívali, věděli jsme, že se rozdělíme a že kolega půjde pronásledovat toho údajného pachatele. A já jsem zajistil toho druhého muže. Dobrý den, pane policie. Dobrý. Dobrý den, kontrola dokladů. Nemám u sebe občanku. Nemáte? Tak mi nadiktujte iniciály, jméno, příjmení, datum narození. Co chtěl tady ten váš? Prosím. Kolega. Neznám vůbec kolegu. A co se děje? Tak běžná kontrola. Máme tady hlídkovou činnost v parku, tak kontrola osob, kde se tady pohybuje. Že vlastně na místě se nacházely dvě osoby a byli jsme pouze na místě dva. Muž, který vlastně seděl na lavici, nechtěl utíkat nějak, proto kolega s ním začal komunikovat a já jsem se pokoušel vlastně chytit toho popisovaného muže, který nám předával operační důstojník. Když se vlastně muž dal na útěk, nějakou dobu jsem ho pronásledoval, ale bohužel měl značnou výhodu, že neměl na sobě balistické pláty a taktickou vestu. Po nějaké době, když jsem vlastně dotyčného muže nedostihl, tak jsem chopil vlastně vysílačku, popisem upřesnil vlastně operačnímu důstojníkovi a požádal jsem ho, zda by mohli se podívat vlastně na okolní kamery a případně jsem ještě poslat další hlídku, protože vyloženě muž neměl čisté svědomí, proto utíkal. A s tím mužem, jak jste mluvil, tak co chtěl teda? Cigaretu. Jenom cigaretu, jo. Tak já tady sedím po práci, mám po práci. Jste tady mluvili docela dlouho spolu. To chtěl cigo, já jsem ho nechtěl dát, tak já jsem mě nabízel peníze, tak jsem říkal, že nechci, že nemám cigo. On měl jsem, ale nechci se mu dát, že tady sedíte na lavice, nevím, 5 minut a seboru vám 4 cigára za 2 minuty, že jo, tak jsem mu nechtěl dát, že jo, tak mi nabízel prachy, já jsem nechtěl, že jo. Vzhledem k tomu, že muž, který seděl na lavici, se ničeho nedopustil, poskytnul mi potřebnou součinnost, abych si ověřil na místě jeho totožnost. Lustrace proběhla negativní, vše bylo v pořádku, takže jsme se rozloučili, popřál mu hezký den a my jsme si dále jeli propátrávat okolí. Jo, rozumím. Jinak prosím tebe, byl to asijský typ. Drží. Snad bude mít Delta 105 při pátrání štěstí a podaří se jí chytit stopu podezřelého, dokud je čerstvá.
Delta 100 a 105. Prosím tě, za ní se objeli v okolí a zatím bez výsledku. Nevím, jestli máš něco ty třeba na kamerách, ale my jim bohužel nic. Kamerovej mi teďka ukazuje, jak chlapec utíká na Sokolovskou směrem k zastávkám tramvaje. Byl tady, ne? No a na jaký zastávce? Jo, ti rozumím, prosím tě, a jaký směr? Prosím tě, Sokolovská směr Vysočany. Že což je to, to by mělo být nějaký. Takže protější směr, než vidím, že jsi na GPS-ce. To zkusíme obě, tak snad stihneme, než přijede tramvaj. Tak prosím tě, na ten přejezd dáváme vraz, jo, aby jsme tam byli dřív, než přijede tramvaj. Delta 100 ti rozumí, ber na vědomí, že u těch zastávek je aj metro Invalidovna. Jasný, rozumím. Teďka kamerový na ní kouká, je na zastávce tramvajové Invalidovna. Jo, vidím ho. Jo, rozumím. To hodil. A tam, jo, tady vědeš. Připrav se, jo. Hmm. Zde. Tak ty jsi nám utíkal, chlapče. No já nerozumím česky. Jo, ty nerozumím česky. Nějaký doklady? Já budou? Nerozumím česky. A teď z parku nebyl. Já nevědět, o čem mluvit. Nějaký doklady? Já nerozumím česky. Nerozumím česky, jak půjdeme rovnou na cizinu. Já nerozumím česky. Do you speak English? Nerozumět. Okay. Když jsme vlastně vystoupili z vozidla, první slova tohoto muže byly, že nerozumí česky. Bylo jasné, že je vietnamského původu, proto jsme okamžitě muže upozornili, že pokud s námi nebude spolupracovat a teda údajně nerozumí česky, bude převezen na cizineckou policii. Passport. Tady k vozidlu. Telefon na tu, na střechu. Tak jo, Olivia. Co máš v kapse? Vyndej si to. Jsme. Na to. Pan Martin Kališek nerozumí česky? S českou občankou? Co? Takže co? Tak zkuste mluvit česky. Takže začni mluvit. A no, co ne? Proč jsi zdrhal? Zepnou tu bundu. Já jsem nikde nezdrhal. Co? Já jsem nezdrhal. Vážně, a víš o tom, že tady jsou kamerový systémy? Potřebují Praze. Co, že jsou tady kamerový systémy? Já jsem nikde nebyl. Jo. Já jsem nezdrhal. O co vám jde? Tady zdrhal, sedím na lavičce, tady jsem v klidu seděl, vy mě jenom buzerujete, a nevím, co jsem přilítl, jak nějaký hrdinové. Tyjo. Když jsme u muže našli český občanský průkaz, tak najednou změnil, začal s námi komunikovat česky. Zpočátku se nám snažil vysvětlit, že si z nás chtěl udělat srandu. Nicméně už to byl vlastně druhý případ, jednou nám utíkal, potom se snažil skrýt svoji identitu, takže tam jsme měli důvodné podezření, že tam opravdu něco nehraje a že by to mohl být zmiňovaný dealer. Dobrý, zkuste ještě svoji vlastní rukou, já vám nebudu sahat do kapes pořádně. Prohrábně ty kapsy, jo? Ježiš, ty tam nebudu šahat jako to se s dovolením, ale přesně mám. Tak, otočte je takhle. Nicemám. Dobrý, a ještě ty další. No, ty otáčet nejdou, kojenej. Tak, doufám, že tam nejsou jehly nebo něco takového. Není tam nic. Není nic, dobrý. Zkuste ještě druhou stranu. Na druhý jak se taky nemám. Tam něco máte dole? Nemám tam nic. Uklidněte se, jo? Co tam je? Nic tam není. Nic tam není. Co je tohle? To není moje, to jste mi tam teď dal do kapsy. Snad nemyslíte vážně. Teď jste mi to dal jste do kapsy, výborný. Teď jsem viděl, jak jste mi to tam strčil aha, do kapsy. A čím? V rukavicích? No, měl jste to v ruce, jak jste tam strkal. Aha. No, to není moje. Tak co to je? Není to moje, nevím, jo. Co to je. Či to je, když to máte v kapse, jo? Teď jste mi to tam dal. Výborně. Jaký psaníčka? Co to je? Protože samozřejmě na místě neurčíme obsah těch psaníček, může se samozřejmě jednat o jedlou sodu, ale samozřejmě i o koks a podobně. To zjistíme až na expertíze, ale protože jsme pojali podezření o přechovávání omamných látek, muže jsme na místě vlastně zadrželi. A ještě pro jedním tady. Jsme jeli úkladně, výborně. Ruce dozadu, nejlépe první levou. No, ale jste po dlouhé době týpek, který mi dal opravdu tu levou a ne pravou. Naposled, co jsme dělali, tak... Vím, že to víte vy, co je levá. Vím, no. Hele, základní školu jsem zvládnul a ten zbytek taky. Co se divím, ty... Jako máte vy? No, to vám je... Do toho vám je... To je jaký kamaráde. Určitě, ty... Káš. Já mám vždycky strašně rád vtipný. Vládneš to zapnout, nechceš pomoct?
Já nevím důvod, proč bychom si měli tykat. Během eskorty už muž dále nekladl žádný odpor, spolupracoval, byť samozřejmě byl velmi arrogantní, snažil se nás častovat různými poznámkami, ale na místním oddělení jsme potom sepsali úřední záznam a dále věc postoupili vyšetřovatelům. Delta 105 měla úspěšný den a podezřelý skončil v poutech. Na místním oddělení už ho policie důkladně prověří. Je jasné, že kdyby měl dotyčný čisté svědomí, nesnažil by se před policií utíkat. Můžeme s klidem říct, že teď nějakou dobu žádné drogy neprodá. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.